Takže to je předvánoční takový. To je hvězda, co jsem vyrobil. Teda hvězdy, no. Hvězdičky na dárky jsem vyrobil. No, to jsou takový ty hvězdičky na dárky. To se tam takhle připne, no. Tohle není nic. Už je zima, už je sníh. Modrá obloha, no spíš taková bílo-modrá, bílá země, bílej skleník. Zamrzlej bazén. To zase bude na jaře čištění. To mě nezajímá. Takhle. Zapojíme zásuvku. Svítí. Ona je tmá, to vám ukážu až pak. No a ještě pak budeme stavit stromeček, to ale bude až pak. Kalendář. Napad. Moje dílo. Trochu nepovedený. O ně, můj pokoj. Jau, kuchyně. Taky blikačky. To vám ukážu, jak je. On totiž přijal návštěvu. To je blbý. Prádlo, i když nevím, co tam dělá venku. No, tak až večer.